Hanze! Máš jí? Jo, tam to je ten náštěden. Počkej, my jsme tu? Rozhodně ne. Tak jo, letíme ani na steč. To chtěm hlavně prhání. Hej! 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 H
Zaběhnem vás! Ani do, dva! Dopředu, vyčáhlíte se tady vepředu. Přeběhněte to dopředu a my jsme vzadu, tak to odpálíme. Jo? A to to dopředu. Na můj signál. Jo, zprava půjdu od devítky. Dám tady se na střílu. Tady! Thank you.
Mám! Yeah, he's still not.